Příjemné jarní teploty v posledních dnech dali zelenou outdoorovým sportům. Hlavní sezonu zahájil například na singletracku pod Smrkem. A nejen to, zahájení sezóny bylo spojeno se slavnostním otevřením nového bike centra, a to přímo v Lázních Libverda. Cyklisté využívající singletrackové tratě v okolí města tak mají k dispozici další zázemí. Cyklisté se tu můžou občerstvit, můžou si půjčit kola, na kterých se tady projedou v našich krásných lesích, a poté, co je přivezou, tak se už o ně dál nemusí starat. Máme zkušenosti, že i cyklisté, co sem jezdí se svým kolem, tak ho tu třeba nechávají a půjčují si naše, aby si to svoje, jak se říká, neničili na těch stezkách. Centrum zde má zajištěný i zdravotnický servis. Součástí budovy je totiž stanice horské služby, která zde funguje už jeden rok. Odtud nejčastěji vyjíždíme k úrazům převážně cyklistům využívající singletrackové stezky. Centrum by mohlo do budoucna pomoci v rozvoji cestovního ruchu ve městě a zpříjemnit život místním lidem. Singletrack pod Smrkem samozřejmě přináší větší návštěvnost nejenom do Lázní Libverda, ale do celého vlastně té východní části Fidlanského výběžku, to znamená Nové Město, Libverda, Hejnice. To je asi to zásadní, co přináší. Úplně přesnou zpětnou vazbu nemáme, nicméně samozřejmě vidíme, že ta návštěvnost jde postupně nahoru. My máme malinko tu situaci komplikovanější v Lázních Libverda, aby jsme ho poznali, protože nám to míchá s lázeňským cestovním ruchem. Do nového centra se přišli podívat jak vyznavači cyklistiky, tak i místní obyvatelé. Po celý den si zde mohli zdarma zapustit kola a na vlastní kůži vyzkoušet okolní terén. Na akci přijal pozvání také trojnásobný mistr světa v bike trailu Martin Šimunek. Ve své show předvedl možné i nemožné. Jeho triky ohromily převážně dětské diváky. Nebyl to nějaký extra sportovní výkon, ale byla to vlastně show, exibice trialová. Děláme pro lidi soutěže jak na kolech, tak i v různém přeskakování, aby si zkoušeli, jaký to je skákat to samý nebo podobné věci, co my skáčem na kole, aby to zkoušeli třeba bez kola. Jenom takový hez, taková sranda. Samozřejmě jedině bezpečně. Jízda po zadním, až odvážným. Je to pro tebe, ne? Roztáčíme fosforový ráfky Martinovýho. Tady jsem poprvé, ale myslím, že to je super místo. Je tady servis, je tady super obsluha, bar a myslím si, že ideální podmínky pro sportovce, pro bikery. Bike centrum je pod správou města. Co se týče samotného projektu singletrackových tratí, ten vznikl už v roce 2008. Na jeho tvorbě se podílel státní podnik Lesy České republiky a okolní města jako Frýdlant, Nové Město pod Smrkem a samozřejmě Lázně Libverda. V neposlední řadě pak Česká mountainbiková asociace. Pro frýdlansko.eu Tereza Valchová a Martin Gažár.